Ahoj, já jsem Alex z O2 Guru Leader a každoročně pořádám O2 Guru veletrh. Ten dnešní je už 11. Dnes máme největší počet O2 Guru, expertů, kteří jsou inspirací v oblasti chytrých zařízení pro zákazníky. Takže když budete mít jakýkoliv dotaz, případně chuť změnit váš telefon, uděláte nejlépe, když se na naše O2 Guru obrátíte. O2 Guru veletrh je o nejžavějších novinkách, které nám představují samotní výrobci. A právě proto jsou O2 Guru největšími znalci telefonu a k nim vhodnému příslušenství. A teď jste viděli, jaká to byla jízda a my se na vás těšíme v našich prodejnách.